Tak, pokud máme, podíváme se na ten zázrak. Tak, vzhledem k tomu, že to byla první zkouška, budu rád, jestli to dopadne aspoň trošku světu. Vzhledem k tomu, že ten kuprexit je už hodně starý, nebyl by vhodný ani na klasický přenos pomocí tiskárny. Tak hlavní jeho další problém je, že je totálně zkroucený, prohnutý, takže někde místo, aby to frézovalo lehce, tak to frézovalo docela obrovský díry. Takže jak se můžeme podívat, není to úplně nejhorší. Jo, když se kouknete, tak ty cestičky jsou krásně čitelný, ale tadyhle na konci tak jsou profrézovaný. Ten důvod je úplně jasný, protože tady byla ta deska nejvíc zkroucená, než jsem si toho všimnul. Tady, když už jsem si to pak přidržel, tak už to vypadá v celku pěkně. Jo, i když se podívám, tak tady vidím 1, 2, 3, 4, 5, 6 cest. Tady ten začátek je úplně luxusní. Jo, ten konec je prostě znát, že je špatný. Jako další určitě si s tím pohraju. Zkusil bych i nechat vejš jehlu, protože jsem to zkoušel jenom tak od voka, takže jsem ji vlastně zabořil docela hluboko. Takže vlastně se mi tím zúžily ty cesty. Ale myslím si, že na to, že to je úplně první deska, ještě jsem laboroval nad tím, jak to vůbec z toho Eaglu převést vlastně na ten G-kód. Za další jsem se musel nejdřív s tím Eaglem naučit, to taky neumím, tak si myslím, že perfektní. A hlavně si myslím, že mi to hodně ušetří práci, protože když vezmu, že kolikrát se přenos nezdaří, dělá se to 2x, 3x, ten čas z odleptání, tohle, to všechno odpadne, ušetří se peníze za leptací roztoky, za všecko. Myslím si, že perfektní.